Souland, vítejte u dalšího dílu, dneska je to pozvánka ze serveru Rage Lord Mania. Dneska jsem tady s Hubíčkem. Pojďme se tady podívat, je tady admin team, ano, dědeček tady je. Je tady admin team, vidíte, nejhorší admin světa, je tady tento, jo, abyste věděli všichni. Ano, Bramborák je nejhorší, no to je jedno. Teď tady máme pravidla, negrifuj, nenadávej, nežebrej o OP a GM a tak dále, samozřejmě užívej si hru, to je teda pravidlo. A neodpalovat TNT, to je snad logický. Nějaká socha. Metro, tam mám ještě někoho nebudu. Test co? Ano, tady má cigaretu borec. Napsané, mám Cigo. Tady má Robertka. Kupřím ho. Ale někdo se odpojil? Ano, vidíte, spolumajitel píše. Ano, tady to nějaký inteligentní člověk zničil. Ano, jdeme do Zeska. Čau dědo! Ty jsi mi včera chtěl. Bum. On nebouchl. To je jedno, ale překvapivě vám stejně ukážu ten shop a budeme točit dneska nebo zítra čtvrtý díl Skyblocku. Tak nějaká mama se tu asi nemohla dostat, takže každopádně tady je i moje socha postavená, to by si nějak nedokázali představit, kdyby nebyla moje socha, tady nějaký lamský kostel. Tady je noč. Tady je Souland. Podíváme se, jestli mi dali i ze zadu, jo. Tak to přehnání. Jinak, přijďte se na tento server podívat, rádi vás tady zaměstnáme, je tady Fun Chicas Warp. Ještě vám ukážeme PvP arénu, že Hubíček. A toto je jakože netherbrick, prostě jo, já to máme jakože texture pack, takže z toho nemám té hlavu. To je tady už je. Tak, a tady máte PvP arenu, tady to prostě máte. Nyní si ukážu, máme spawn. Tady máme majitele serveru, takže hlavní majitel je Hubíček. Spolumajitel Souland. Lama Míšo 4. Můžete si zde koupit i VIP dosti. Všechny VIP výhody máte, budou na webu, web ještě není hotový. Stačí napsat na číslo 903 3 0 ve tvaru Fakaheda C40485. Cena SMS je 30 korun českých. Jestli jste ze Slovenska, tak napíšete na Fakaheda C40485 na číslo 8866. Cena 1,2 euro. Ano, mluvil jsem jako Hubíček pravdu. Tady máte warpy. Warp, Tesco, warpy. Pak vyoslím. Tak, mějte hezky, loučí se s váma Souland, tak u dalšího dílu a mějte se hezky, loučí se s váma možná i Hubíček. Tak čau.